Mistr světa na vertikální rampy Jan Jílek a spolu s ním i řada dalších vyznavačů freestylového ježdění se může těšit na nový park. Radní chtějí pro tento i v Olomouci stále populárnější druh sportu postavit nové moderní hřiště. Z 8 lokalit se do užšího výběru dostali 3. Zastřešená hala by měla vyrůst v areálu základní školy Holečkova nebo tělovýchovné jednoty Sokol. Park pod širým nebem by mohl fungovat u Slavonínského lesa. Měli jsme na radě včera materiál, který obsahoval řadu typů lokalit. Byla to řada všelijakých opuštěných výměníček tepelných, různě na sídlišti a podobně objektů, protože oni potřebují buď nějaký areál pod širým nebem pro určitý typ aktivit, anebo nějakou středně velkou halu, která nemusí být nějak zásadně zařízená nebo třeba vytápěná a podobně, ale musí mít určitě výškové parametry a určitou velikost, tak aby ten sport tam šlo provádět. Která z variant je nejvhodnější a kolik bude stát peněz, ukáže rozbor, který chce mít magistrát na stole ještě letos. S výstavbou by se pak mohlo začít v příštím roce.